Dneska to bude trochu něco jiného. Normálně vám ukazuju takový díly, které by se klasicky vyráběly nějakým normálním způsobem, ať už obráběním, odlíváním a nebo nějakými dalšími metodama. Tenhle ten díl je ale trochu jiný. Není to něco, co by se standardně vyrábělo, ale podle mě krásně ukazuje jednu metodu, která se vždycky hodí umět u 3D modelování. Tak si to pojďme ukázat. V popisku videa najdete odkaz na výkres, tak si ho zase běžte stáhnout a můžete se jít vyzkoušet, jak byste tu danou věc modelovali. Není to úplně jednoduchý, ale jakmile přijdete na ten princip, tak vám to podle mě půjde. Tak jo, tak si to zkuste a za 10 vteřin vám ukážu, jak bych to modeloval já. Pojďme si to ukázat. Když si kouknu na ten výkres, tak je zase spousta cest, jak začít. Já začnu tím, že si udělám náčrt na ploše XY a podle oka si tady udělám hrubě nákres toho, jak to zhruba vypadá. Tak. Tohle je zhruba nákres toho pohledu úplně nahoře vlevo. Tak teď to pojďme spravit. Já tu udělám nějaké vazby, takže třeba vazbu pravouhlou, která patří semka. Další pravouhlá patří sem. Myslím si, že celé by to mělo být určitě v počátku, aby to bylo nějak pevně ukotvené. A teď můžeme upravit ty ostatní věci. Tak na výkrese vidím, že celé to má 45 mm. Jo, je to tam na tom spodním pohledu ta horní kóta, tak říká 45. Tak to mi říká, že tohle je 45 a jelikož je to souměrné, nebo vypadá to souměrně, tak i tohle je 45. Jo, to bychom měli. No, teď nám to chybí vydefinovat tyhle ty strany. Předtím, než tady dám kótu, tak já ještě udělám vazbu stejnou, equal. To proto, aby jakmile zakótuju jednu stranu, tak aby ta druhá byla taky stejná. No a jak to teďka spočítat? My když si koukneme na ten vrchní pohled, tak je tam kóta 10, kóta 30 a my víme, že celkově je to 45. To znamená, že víme, že ta mezera mezi 10 a 30 musí být 5 mm. Tak já tím pádem můžu vzít vazbu, respektive kótu a tady tohleto zakótovat na 15, protože 10 plus 5 je 15. Tím bychom měli tenhle ten pohled v podstatě hotový. Můžu si dát ukončit náčrt, vezmu si vysunutí a tohle celý si vysunu na 50 mm, což mi říká ta kóta vpravo dole u toho pohledu. No a co bych chtěl udělat dál? Já si myslím, že teď se nám bude hodit udělat tady na té horní hraně ten výřez, který tam vidíme. Na tom horním pohledu vlevo tak je taková ta 30 a vpravo od ní tak je taky 30. Takže to bych vzal. To začíná tady. Já si můžu najít na tenhle ten bod a on mi pak bude držet vazbu rovnoběžnou, ne vazbu horizontal vertical k ní. Takže to pak ani nemusím kótovat, stačí, když to takhle udělám a mám hezky uzavřený náčrt. Tohle vím, že je 30 a 30, takže si můžu ukončit náčrt. A tohleto celé si vysunout. No a jak to budeme vysouvat? Tak zprava dole vidíme, že spodek toho dílu tak má tloušťku 20. Taky víme, že celkově to má výšku 50, takže tohle musí být logicky minus 30. Používám ten pohled vpravo dole. A co jsme to teď vlastně vytvořili? My jsme teď vlastně vytvořili to, že tenhle ten bod je zároveň ten středový bod celého toho dílu, ze kterého vychází ten trojúhelník a ty dva lichoběžníky asi. A ten můžeme potom použít na další srandy. Co já bych teď udělal asi jako další, je, že bych se začal náčrt tady a teď začne ta sranda, teď začne to, proč tenhle ten díl je zajímavý. Doteď to bylo klasické modelování
Ale od teď už to bude trochu pokročilejší. Na pohledu, který je nahoře, tak vidíme, že je tam nějaká kóta 15. A spodní pohled pod tím, tak tam má taky 15. To mi říká, že nám autor toho výkresu chce naznačit, aby jsme použili funkci rovina 3 body. Takže já si tady vezmu bod, udělám si takhle 2 body a zakótuju si je 15 a 15. Samozřejmě bych je taky mohl zakótovat horizontal vertical tady k téhleté. No a když mám vytvořeny tyhle 2 body, tak si můžu ukončit ten náčrt. A v záložce construct, tak můžeme použít rovinu 3 body. To funguje přesně tak, jak je to napsané, to znamená, já si označím 3 body, a jelikož matematicky je rovina definovaná jako 3 body, tak si můžeme dát OK a máme hotovo. No a jak teď udělat vlastně ten trojúhelník, který tam je v tom středu? Tak já si můžu začít nový náčrt na téhleté rovině a vlastně použiju ty stejné 3 body, které jsem použil teď. Jediné, co musím udělat, je si je vyprojektovat, abych je viděl. Ten spodní bych ani nemusel, ale já to udělám i tak. A teď se vlastně tyhle ty body propojím normálně čárou a tím vlastně vytvořím náčrt, který můžu použít pro vytvoření toho trojúhelníku. Bohužel já to teďka nemůžu úplně označit, takže já se skryju bodies, vezmu si extrude, označím si ten trojúhelník, ty bodies si zase zobrazím, vysunu to a aby to bylo jednodušší, tak tam nebudu dávat distance jako vzdálenost, to znamená, nebudu tam dávat těch 50, ale dám all, to znamená, že to projede úplně vším, co má v cestě. Dám OK a mám hotovo. Já myslím, že nám tady zůstal nějaký náčrt, tady tenhle ano, z toho, co jsme dělali tu rovinu 3 body. A teď můžeme pokračovat dál. Jak to teď vlastně můžeme udělat? Já myslím, že bychom si teďka mohli udělat náčrt na téhleté ploše a udělat si to zkosení, které tam je. Jak já ho vlastně můžu vytvořit? Tak já vím, že jeden bod toho zkosení je tady a druhý bod je někde tady. A když si kouknu na výkres, tak v tom spodním levém pohledu tak je kóta 30. Takže já si zase můžu vzít čáru, propojit se ji tady s tímhletím bodem, protože vím, že ten je 15 mm od kraje. A můžu si říct, že tohleto má být 30 mm. Tady se mi to nezakoutovalo, tak já zase můžu dát projekci, to znamená na klávesnici zmáčknu P. Můžu si vzít vazbu coincident, která mi vlastně přilepí ty 2 body. A mám to tady hotové. Aby mi to fungovalo, tak si tu můžu ještě vyprojektovat tyhle ty čáry, nebo bych si tam mohl nakreslit přímku. To je celkem jedno. Můžu si dát finish sketch. Natočím si to tak, abych na to viděl. Vezmu extrude a extrudnu to takhle pryč. Zase místo distance dám all. A to bych jednu stranu měl až na to další zkosení v podstatě hotovou. No a teď nastává chvíle, kdy vlastně ten trik s tou rovinou s 3 body použijeme ještě jednou. Uděláme to tak, že si zase vezmeme tu rovinu 3 body a schválně, který body teďka vyberete. Určitě tam patří to je nejistou. Určitě tenhle. A já bych měl teď tendenci dát tam tenhle, ale to je špatně. Já tam musím dát tenhle, aby se mi to tam zapojilo celé. Dám si OK, začnu si nový náčrt na téhleté rovině a teď je hrozně důležité, abych to udělal správně. Já si vezmu možnost Project pomocí klávesy P, vyprojektuju si tenhle bod a tenhle bod. A teď udělám náčrt
kterými celou tu geometrii pojme. Já to udělám asi jako čtverec. To mi přijde asi nejjednodušší v téhle situaci. Možná to bude obdélník. Je to obdélník. Každopádně ten si tu nakreslím. Dám finish sketch. A celé tohleto, celý ten prvek, tak teď vysunu ven. A místo distance tu dám all. A takhle mám hotovou celou jednu stranu toho tělesa, když se na to podíváme. Jo? Takhle je to celé hotové. Nicméně teď to potřebujeme ještě na té druhé straně a mně se to nechce celý kreslit znova. Mohl bych tam udělat chybu a nebylo by to ani správně. Takže já se v možnosti Construct dám midplane, to znamená, že mi označím dvě plochy a přesně mezi nimi zrcadlově mi to vytvoří nějakou rovinu. Kliknu na tuhle plochu, což je přesně uprostřed. Teď můžu zajít do možnosti Mirror, v Object Type zase změním na Features a já teď potřebuju tohleto vysunutí a tohleto vysunutí dát na druhou stranu. Takže Mirror Plane. No a vypadá to, že to máme. Podívám se, jestli mi tam náhodou ještě něco nechybí, ale myslím si, že ne. Myslím si, že to máme správně. Tak co? Šlo to? Zkuste se podívat, jestli jste to modelovali buď to podobným způsobem, anebo jste přišli na nějaký jednodušší postup. Vždycky jsem rád, když se můžu inspirovat od vás, tak mi napište dolů do komentářů, jak jste na to šli a já se budu těšit o nějaké další výzvy tady na FabLab University.